svého času. Když už tam byl nějakou delší dobu, tak ten Zeus se ho chtěl nějak zbavit a tak mu řekl, ať si teda toho Apolla nějak udobří. Vždycky něco typického pro tu vesničku, takže tady máme takový dvě ruce a drží misku plnou toho lebleby, té cizrny opražené. Z Pamukkale v Turecku. Dneska je 5. září 2024 a já jdu tady vyzkoušet první jezírko. Teplota, slunce hřeje, to je asi 34. Voda, to je snad 30. Ježišmarja. Aj, parádní. Je to vápenitá voda, takže my to u zdraví kosti, budu veselý, pohyblivý, spotačit a tak dále. Vyzkouším další ty jezírka. Tady nahoře ještě jsou.
máma, přestože tady se vlastně modlit nesmělo, že do mešity se nesmí umisťovat žádné hroby. Můžete se jít podívat dovnitř, dáme 10 minut, je to jenom takové kolečko a je tam ještě lustr, který je z Česka, Bohemia Krista. Tak jdeme někam 4 hodiny do nějaký ulice. Historický. Po schodech dolů a tam jsou ještě kavárničky. Máme tady hodně času, takže ve 5:45 se sejdeme tady. Takže až v klidu, relax, kafičko, obkutky, užijte si to. Ve 5:45 tady máme strach. Nalevo, napravo, samý obchody.
Aja Sofia. Jdeme do brány Top Cupy. A ta brána štěstí byla významná tím, že tam byl vlastně trůn, na kterém ten sultán seděl. A tady na tom náměstí měl nastoupené ty janičáře a tady uděloval ty medaile a také stínal hlavy. Tady na zemi vidíme cisternu, protože vlastně i ten palác Top Cupy měl pro sebe samostatně vodu. Tak jak jsme to viděli na tom obrázku. Brána štěstí. Škola. Je tam ještě vzácnost, kterou používal Perry Reis, a to byla mapa. Zlepě, a na té mapě, kterou on používal ve 13. století, je vykládána těmi safíry, rubíny a diamanty. A toto je ten 84-karátový diamant. Času, aby a budeme mít teda tam u té kavárny, jak se nám ukázala. Aja Sofia. Nebo přicházíme vlastně k hlavní bráně. Vždycky rád už nezahybejte. Pak zase zpátky a pak za třeba nějakou jinou cestičkou, abyste dokázali najít zase tady tenhle ten chod. Jednu chodbu doleva, snad pak najdu cestu zpátky. Můžete jít na tuhle stranu. A nebo tady můžete jít na tuhle stranu.
tak jsem si prošel istanbulský bazar, ale za hodinu se to nedalo stihnout. Taky jsem nic nekoupil. Která byla pilotka, a taky zavedl volební právo ženám. A je právě ta charitativní činnost, kdy ti muslimové by měli dát 10% svých příjmů a těm potřebným. Takže je tady 31 stupňů a je 15:36. No je 10:30, jedeme takovouhle krajinou. Směrem na Kapadoky. Ach, tady je holubí údolí. Dneska je pondělí 9. září 2024 a já jsem se přijel zase podívat do Kapadokie v Turecku. Krásný počasí a krásný výhled. A zítra ráno tady poletíme nad tím balonama, tak už se na to taky těším. Special, very good, very nice, delicious ice cream. What? Ice cream, Turkish ice cream in magic show. No. Oh. Okay. Test prova. Prova. Okay. Yes. Thank you. Perfecto.
teď budeme zatáčet vpravo, tam to bude také krásné. A tady vpravo necháme autobus. A k autobusu se tedy potom budete vracet sami. Ale asi 24. Je to takový osvěžující po tom celém dnu. No a tak se ještě párkrát zaplavu tam a zpátky. No a pak máme večeři v 7. A pak jedeme na nějaký program od 8:30. Taneční a nevím, folklorní nebo něco takového. Mám nalitou raky, takže ochutnáme, jaký to je. No a tadyhle bude potom program.
zima tu není. Krásný teploučko, ticho. You can touch? Tak dva metry na to. Tak tohle teda je těsný. Paráda. Chtěli jsme přistát, ale nebylo to dobrý místo, tak se znovu zvednul a letíme na jiný. Tak vypadá to, že tady bychom mohli přistát, ale nevím, tamhle je vysoký napětí, takže asi to nebude ono. Tak jo, přeci jenom to vyjde. Čekám, geç geç, o gün yanına geç. Çekme, dur, direkt onun üstüne var, hadi. Ještě popojeď, zkusí to přistát na tom. Můžu si si rychlou. Perfektní, jo. To je teda ukázkový. To bylo pásky. 10. Přistáli jsme, je za 10.07. Jak jsem to přepočítal, tak je tady 32 pasažérů plus 2 piloti. No, podařilo se mi vystoupit, doletěli jsme hodinu, perfektně, přistání bylo úplně na valník, takže to je krásný. Dneska je úterý 10. září a my se vracíme zpátky z celý ty okružní jízdy do Antálie. Přespíme tam a zítra odlétáme zpátky domů do Prahy. Perfektní to bylo. Ta rovná klouzačka, tu jsem měl dvakrát, ale ta byla rychlá. Pak jsem šel na ten tobogán, ten byl pomalejší a krásně jsem sjel dolů, to se mi líbilo. No ale stejně, když jsem sjel do vody, tak jsem si nabral vodu do nosu. Odletové 19.10.
omlouváme za zpoždění a přejeme vám šťastný návrat do vašich domovů.